Čau, já tě zdravím u tohoto videa, u takového trošku speciálního videa, protože v tomto videu budu vlastně zjišťovat, jak jsem na tom s kamarádama, nebo ne jak jsem na tom s kamarádama, ale jak bych jim mohl věřit, nebo nevěřit. Jak no, to já, vlastně... Počkej, takže ty se teďka chceš zkoušet, víš? Ne, ne, vyzkoušet taky ne, ale hele, já vám to vlastně, já ani nevím, jak to popsat, jo. Prostě bude Nikča bude volat mým kámošům a bude jim říkat... Takže mě do nich spál, že jo, jestli ho budou krejt nebo tak, ne. Tak, Nikča bude prostě jim říkat, no čau, hele, on mě rád říkal, že u tebe včera spál, jo, nevíš kde je a tak, přitom kamarádi absolutně nevědějí vůbec, která běje, že jo, a jsem zvědavý, jestli jakoby by se mě, no, zastali, zase on, já nechci, aby mluvili, aby kecali, no, je to taková složitá situace v tom, že prostě uvidíme, jak na to budou reagovat, když Nikča bude říkat mým kámošům, hele, on u tebe spal včera Míra, vy, a tak, a bude to vlastně vypadat, jako kdybych byl u nějaký holky, nebo bych byl někde, kde bych to Nikče nechtěl říct, nebo tak. Takže jsem na to zvědavý a můžeme začít asi, jdem na to, jsem na to zvědavý, ty wow. Bogo, no, já mám to taky normálně nervy. Čau. Halo. Čau, jsi tady Nikča. Jsem děvko, jak od tebe odešel dneska Mirun? On říká, že dneska u tebe bude spát. A vůbec dneska vůbec nepozval celý den. Počkej, kdo? No Nikča. Míra, on, no jasně, on mi říkal Mirun, že u tebe spí. Cože? No, dneska měl u tebe spát a on mi nabere telefon, tak já mu teda jako volám, že volám tobě. Tak jako si v kolik odešel od tebe, protože mi vůbec nedal vědět ještě. No jasně, co to je za to, za prdel? Jaká prdel? No prdel, ne. No, když by to byla prdel, jako vůbec nevím o něm vůbec nic. Počkej, jako fakt? No jako fakt. A jak to, že nemám tvoje číslo? Já nevím, proč nemáš moje číslo, já tvoje mám. Hele, ale tak to není prdel teda, protože mi na tady vůbec není. Si děláš prdel. Teď mi tvrdil, že bude spát u tebe, že ještě pojedete ke gazdovi, budete ještě nějak pofelíte a potom pojedete domů k tobě. Že nejdeš do práce, mi říkal. Když by se už od rána nepozval. Takže u tebe nebyl. Hej, co v tom je za robot? Tak u tebe teda nebyl. No ne, že jo. Ty vole, tak dobrý, tak dík, ahoj. Počkej, tak fakt jako. No fakt, prostě ti mi říkal, že bude spát u tebe jako. Dobrý, já to jdu nějak řešit, já zkusím zvolat ještě jeho mámě. A to neděláš, že se vám jdu? No nedělám. Ty vole. Vole, vůbec mi nemluv, jako to je hrozný. To je kotko. No. Dobrý, hele, já musím končit, já to jdu řešit nějak dál. Tak děkuju, hele, díky moc. Ahoj, čau, čau. Ty vole, a ty jsi byl nervózní, ne? Ty jsi byl nervózní trošku. Ale dala jsi to dobře, a on úplně jako, že jasně, prdel. Úplně, ty vole, to není prdel. To jsem toho nervózní trošku. Jsem si úplně představila, že já do té situace, ty vole, mi úplně špatně stalo. No zavolej, já mu to vysvětlím, že to musel mě bojovat na mě určitě. Vem to, Dilino. Čau, tady Nikča. Čus. Prosím tě, v kolik od tebe odešel Míra? Počkej, to tady je gazda, nespletla si s číslo. Ne, nespletla, on dneska prý u tebe měl spát. Tak on mi jak nebere od rána telefon, tak právě si u tebe jako do kolika u tebe byl, nebo jestli už je velhotě, mi to nebere ani jeho máma. Takže úplně nevím, jako kde teďka je, ale měl u tebe spát, spal u tebe. Co natáčíte? Jo, on tebe teda nespal, jo, tak já to musím dát řešit asi jinak. Do. No. On tvrdí, že byl, jako, že se jdete s Janíkem a takhle, že pofelíte, že jo, po dlouhý době. A on prostě večerečka už jako nebere telefon, no. Ty vole. Takže nespal, ne, jako neviděl, ani včera jste se vůbec neviděli, jo, takže vůbec nebyl ani v lhotě. Ne, nevím, vůbec nic. Ty vole, tak děkuju. Dobrý, no. Dobrý, tak jo. Ahoj. Hej, oni to prostě zčeknou, oni prostě vědějí ty lidi, že prostě jako děláme tady ty píčoviny, že a jako taky už pak byl takový, že no nevíš, fakt tady nevíš, co od teda čekat. Ano. Čau, prosím tě, máš někde Miruna? On mi nějak nebude telefon a říkal, že u tebe dneska spí, tak kolik odešel? Ať nemám u sebe Miruna. Ať měl dneska u tebe spát? On tebe nespal? Ne. To si dělal prdel. Ne. Ty vole, tak kurva, kde je, jako? Vůbec o ničem nevím. Dobrý, tak fajn. Tak děkuju. Jo. Tak ahoj. Čau. Tak díky, čus, měj se. A teď někdo prášil, ne. Ano, tak, prosím. Ahoj, Kubo, prosím tě, tady Nikče od Fajného.
Ahoj, čau, čau. Hele, prosím tě, v kolik u tebe Mirun odjel? On se mi vůbec neozval a nebo ještě není u tebe? On u tebe měl spát. Jako te, počkej, jako včera? Už do včerejška na dnešek. No jo, frčel přes chvilkou, nebo jako já nevím, tak zhruba 2 hodinky. Já jsem teďka z něj akorát zastihla, když jsem měl nádobí tady, po včerejšku právě. No, co, on ještě nedojel, nebo co? No on se mi ještě ani neozval, víš, on se mi ozval včera večer. No a že nějak ofelíte, pokalíte, ale že se mi hnedka ráno vozve, kolik teď nějak pojede domů, že on už jako před 2 hodinama odjel, jo? To měl být každou chvilku doma. No, a já nevím, že jsi třeba neměl vybitej telefon nebo jako něco, bo neříkal, že nemá jako, nebo nabil se u tebe, protože a vypnutej nebo zval jsem. Nevím, že jo, my jsme měli ten turnaj fifový, kde to nevím, co ti asi říkal, že budeme hrát ten turnaj ve fifě, jak jsme tady byli ještě s klukama a ráno jsme samozřejmě prohrál, tak byl trošku naštvaný a ráno zmizel, že jo, protože on naštvaný, že jo, klasicky, takže netuším. No. Ale jo, říkal, tak zhruba 2 hodinky to bude, no, takový. Turnaj fifový, no, to říkal, no. No, že popijete, no. No, tak to já úplně ne, ale něco tady bylo, že jo, ale klasika. Dobrý. Tak když potom, já mu napíšu taky. Jo, to jsi hodnej. Co, ale... Tak pak dej vědět, když tak, jak mám tam. Já člověk, jak se máš vlastně, teďka? Co mým tělo? No, mám se dobře. Jsi jo? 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 Jsem tak ráda, že mám jenom takový dobrý kamarády. Benet, prosím. Ahoj, tady Nejča od Fajného, prosím tě. On včera měl do Prahy a říkal, že u tebe přespal. A on mi vůbec nebere telefon od čerejška, prosím tě. Máš ho tam ještě u sebe? Nemám ho tady. Takže on jako už odjel? Tak, co bylo včera, prosím tě? Včera byla neděle. Neděle, no. Já vím úplný hovno upřímně, jako já fakt nevím, že měla ti přijet. Jo, takhle. Mně říká, že u tebe byli spát, včera do Prahy právě, že spolu jako pofelíte. Že vůbec u tebe jako vůbec nebyl, jo, protože mi jako od rána nebere telefon. Včera se pozval někde v 10 večer a víc jako nevím, no. Zavolat. Jo, tak to budeš hodnej, no. Ale když to nebere nějak, pochybuje to jako ve mě, no. Dobrý, tak to seš tak hodnej, seš hodnej, jsme to jako to, no. Tak jo, mám. To, tak se vůbec hlavně se nestresuj, prosím tě, vypomůžu, zařídím, jo? Dobře, Denise, díky, tak jo. Doufal jsem v to, kurva. Yes. Ale kolik já ty nevím, že bys takhle, vole, krotil. To nemůžeš, vole. Čo, se tady takhle voláme kámošům a zkoušíme, jak budou reagovat, viď? Yes. Yes. Yes, ale ty jsi hodně přemýšlel. No jasně, no. Tak nejsem krysa, vole, ale na druhou stranu máš pak těhotnou starou. Dobrý, tak to rád, že jsi v pořádku, kámo. Žiju, ani jsem nikde nebyl. Nejse, kámo, ale někdy už to fakt můžeme naplánovat, aby to takhle bylo. Yes, víš, kdykoliv dej vědě, tak to budete, jo? Yes, měj se, draku, čau. Ahoj. Tak jo, čau, čau. Hello. Čau, hello. Prosím tě, je u tebe ještě Míra? On říkal, že u tebe bude spát a... Míra, no, to jo, on před chvílí odjel. Míra před chvílí odjel, dali jsme teďka jídlo a on by měl být asi za chvíli možná doma. Jo, neříkal, jestli mě třeba někde ještě staví nebo něco, no nevsa mi vůbec, že on se mi včerejška nevozval, říkal, že nějak popijete, no a prostě mě říkal, jestli ráno vozve a hovno, že on bez mě nebere telefony. My jsme právě u nás pili a říkal, že by ti dal asi vědět, ale on asi nenapsal, byl jsme dočíčku asi pod parou, no. Jo, pod parou. Ale před chvíli odjel, no. Jo. 10 minut na zpátek možná, takže asi za chvíli bude doma. Hm? Divný, že ti nedal vědět, no. No to nedal, dobrý, tak já jsem ráda, že teda u tebe spál. No, spál, no. Už jsem tady, lásko. Tak to bylo jen tak, no. Řekni, že to je odsas, no, že se ti má zkrát zajímat, napsat ti. A u tebe nikdy spát nebude. Ne. Co říkáš? Máme útrum, ty vole. Máš útrum? Máme. Taky zaskočený chudák. Filo, prosím tě, on u tebe dneska spal Míra. On říkal, že nějak u tebe bude spát a vůbec mi nedal od včerejška vědět, jako. Tak prosím tě, je u tebe, není u tebe. Jo, je tu. Tak dáš mi ho, prosím tě. Ale on prý stůl nechcel ho. Takový tak. To je čuro. Proč to
nemiluje. Ne, to jsme nečekali. Ty vole, mám dva tý kámoši na backlistu, Miru, ne? Tak jo, tak já doufám, že se vám video líbilo. Proč jsi ale nasraná na mě? Nemůžu být, já jsem... Proč jsi na mě nasraná? Já jsem všela do té situace. Dejte like na tadyto video, sdílejte tadyto video, mějte se fajnově, myslet pozitivně a nelžete svý přítelkyni a ani příteloj. Jo? Vždycky všechno upřímně a na rovinu. Mějte se. Čau. Čus.